přednese pan předseda. Tak, vážené dámy a pánové, aktuálně již 75% občanů nesouhlasí s kroky Fialovy vlády v energetické krizi. Vládě Petra Fialy se stále nedaří přesvědčit naše občany, že pro ně přijala aspoň nějaká opatření, která by jim pomohla zvládnout současnou energetickou krizi. A já se občanům vůbec nedivím, já s nimi plně souhlasím, že drtivá většina občanů České republiky nesouhlasí s vládou Petra Fialy, protože vláda prostě nepomáhá lidem, je nekompetentní a pomalá a samozřejmě ve finále škodí našim občanům. Jedná se o závěry výzkumu agentury Kantar pro Českou televizi. Také proto je hnutí SPD organizátorem demonstrací nespokojených občanů, kterým průběžně přicházejí od dodavatelů energií faktury za násobky zvýšených záloh na platby elektřiny a plynu, a jejich požadavky občanů považujeme v této oblasti jako naprosto oprávněné. Tyto demonstrace budou pokračovat a hnutí SPD stojí za požadavky demonstrujících v oblastech energetické a potravinové krize a stále rostoucích cen energií a potravin. Vláda nejenom, že neřeší zrůstající energie a nepomáhá lidem, ale úplně se vláda také vykašlala na řešení drahých potravin. Namísto pomoci našim občanům Fialova vláda plánuje společně jednat 31. října v Kyjevě s ukrajinskou vládou o obnově Ukrajiny. Takové vládní priority jsou pro SPD nepřijatelné. Pro Fialovu ukrajinskou vládu je Ukrajina na prvním místě, pro SPD jsou na prvním místě naši občané a Česká republika. Tato vláda Petra Fialy by měla podat demisi. A v této souvislosti bych chtěl občany pozvat na naší další demonstraci, která se bude konat 28. října na státní svátek od 14 hodin na náměstí Zelný trh v Brně. Vystoupí tam odborníci na energetiku, vystoupí tam další osobnosti i mimo SPD a je potřeba vytvořit maximální možný tlak na vládu, protože miliony občanů se kvůli nečinné a neschopné vlády Petra Fialy dostávají do neřešitelných ekonomických problémů. Firmy zavírají provozy, o tom ještě budeme mluvit, hrozí propouštění a vláda na to pouze nečinně přihlíží. Ještě bych se v této souvislosti krátce vyjádřil k právě skončenému summitu, tedy setkání, vrcholnému setkání evropských lídrů v Praze, které skončilo v pátek. A toto setkání nepřineslo, kromě společných fotografií, žádný konkrétní hmatatelný výsledek, který by zlepšil životy našich občanů. Setkání, které tady bylo, v podstatě bylo jenom proklamativní a k žádnému zlepšení našich životů nedochází. Přitom nás to půlroční předsednictví České republiky Evropské unii stojí přes 2 miliardy korun. Mezi účastníky tohoto setkání navíc panovalo silné napětí a rozpory a projevila se zde zároveň nejednotnost Evropské unie ohledně řešení společné energetické krize. Jasně se tedy ukazuje nefunkčnost a škodlivost Evropské unie, zejména v době krizí, jako je tomu nyní. Zásadní politické a ekonomické otázky musíme podle názoru SPD řešit primárně tak, aby odpovídaly našim národním zájmům a naše členství a naše další členství v Evropské unii by mělo být podle našeho názoru předmětem rozhodnutí našich občanů v celostátním závazném referendu, které ale strany Fialovy vládní koalice dlouhodobě odmítají. A opravdu bylo tristní sledovat tu tiskovou konferenci premiéra Petra Fialy po tom summitu, kdy on řekl, v podstatě, když to zkrátím na tři věty, řekl, domluvili jsme se, že se domluvíme, domluvili jsme se, že musíme zrychlit případná řešení energetické krize, no a že budeme čekat na to prý, až něco navrhne Evropská komise. Takže po 3/4 roce vlády Petra Fialy toto jsou závěry? To je neuvěřitelné selhání a dokonce premiér Petr Fiala, místo aby tam vyzval, i co se týče konfliktu na Ukrajině, k mírovým jednáním a k míru, tak ani to nedokázal říct. Je to ostuda a opravdu taková vláda by měla podat demisi. Takže nejenom občané České republiky, ale také firmy. Firmy v České republice prostě se dostávají do obrovských problémů a svědčí to o tom, že vláda Petra Fialy prostě nezvládá energetickou krizi. A já tady budu opakovat to, co tady říkám každý týden. Začíná probíhat deindustrializace Německa, České republiky,
ty velké firmy začínají odcházet za levnějšími energiemi, aby prostě jejich výrobky byly na světovém trhu konkurenceschopné. A Evropa to není schopná zajistit a zařídit. Ale podívejme se na to blíže. Minulý týden na sněmu Svazu průmyslu a dopravy zazněla kritika vlády v oblasti zabezpečení cen energií pro firmy. Hnutí SPD s vyjádřeními, která na tomto sněmu zazněla, souhlasí. Pro příští rok má zafixované ceny plynu jen 22% našich podniků a ceny elektřiny pouhých 20% z nich. Pokud naše firmy nebudou mít zajištěny cenově dostupné energie, tak hrozí, že svou výrobu prostě přesunou jinam. Stoupne nezaměstnanost a státní pokladna přijde o nemalé příjmy z daní. Ale my přece ty peníze z daní potřebujeme. Potřebujeme je na sociální dávky, potřebujeme na důchody a potřebujeme je na další věci. Tím aktuálně pohrozil i německý koncern Volkswagen, který je majitelem největšího výrobce automobilů v České republice, Škody Auto AS. Aktuálně také nejstarší fungující sklárna v Evropě, harachovská sklárna Novosad, oznámila své uzavření kvůli vysokým cenám plynu a většinu z 90 zaměstnanců plánuje propustit. Zatímco loni za celý rok zaplatila za plyn 4,5 milionu korun, letos se její náklady na energie vyšplhaly už na 20 milionů korun a to máme ještě před sebou celé jedno čtvrtletí. Fialová vláda nehájí zájmy našich průmyslových podniků, firem a občanů, není vládou odborníků a měla by okamžitě skončit. Podívejte se, jak to udělali Němci. Němci neřešili, co jim Evropská unie povolí nebo nepovolí, ale posypali svůj průmysl 200 miliardami eur. 200 miliardami eur, aby ten průmysl prostě přežil. Ale v České republice na to nemají politickou odvahu, bojí se zastropování cen pro velké firmy a je to prostě, tato vláda je pro Českou republiku velký problém. Děkuji. K tématu se vyjádří i poslankyně Marie Pošerová. Vláda po dlouhých průtazích schválila nařízení, které stanovuje cenové stropy u elektřiny a plynu pro domácnosti, malé a střední firmy. Vláda pro tyto firmy stanovila limit maximální spotřeby, na kterou se cenový strop bude uplatňovat, a to ve výši 80% jejich nejvyšší spotřeby v posledních 5 letech. To je pro mnohé podniky likvidační omezení. Cenové stropy jsou nastaveny příliš vysoko. Přes 6 000 korun za 1 MW hodinu silové elektřiny a přes 3 000 korun za 1 MW hodinu plynu. V praxi to bude ovšem znamenat koncovou cenu, včetně regulovaných poplatků, kde lze rovněž očekávat jejich zdražení. Pro zákazníky na úrovni přes 10 000 korun za 1 MW hodinu elektřiny a kolem 5 000 korun za 1 MW hodinu plynu, což znamená meziroční cenový skok o 200 až 400 %. Za hnutí SPD jsem v poslanecké sněmovně navrhovala, aby cenové stropy byly mnohem nižší. Na úrovni okolo maximálně 3 000 korun za 1 MW hodinu silové elektřiny a 1500 korun za 1 MW hodinu plynu. A aby se vztahovaly na celou výši spotřeby energie u domácnosti a firem. A hlavně, aby se zastropování cen energií týkalo i všech velkých průmyslových podniků, nejen těch, kteří mají spotřebu do 4200 MW hodiny, kterým vláda na rozdíl od většiny vlád evropských států nepomáhá vůbec. Mnoho členských států Evropské unie v čele s Německem svým velkým podnikům finančně pomáhá. Unie ne unie. A teď bych zmínila některé firmy, které se dostaly tímto do problému. Kofola propouští, Lipolestaty končí, Volkswagen přesouvá výrobu, Cihelna Helus očekává konec, Konorob se přesouvá do zahraničí, Lanex odchod do Polska, Vítkovice Hammering očekává konec, Viterle nebude odebírat od českých dodavatelů, Slovako, výroba hliníků a tak dále. Mluvíme o tisíci lidech, kteří budou propuštěni. Hrozí vysoká nezaměstnanost, nebudou se odvádět sociální pojištění, zdravotní pojištění, daně, veškeré náklady za nezaměstnané převezme stát. Děkuji. Sociální návrhy hnutí místopředsedkyně výboru pro sociální politiku poslankyně Lucie Šafránková. Dámy a pánové, dobrý den. Na nadcházející schůzi sněmovny by se měla projednávat i vládní novela zákona o poskytování dávek osobám se zdravotním postižením.
Za SPD k ní podávám několik pozměňovacích návrhů, které by významně zvýšily podporu zdravotně postižených občanů v rámci poskytování příspěvku na mobilitu, protože vládní návrh je zcela nedostatečný. Zatímco vláda chce zvýšit tento příspěvek pouze na 900 korun měsíčně, což ani zdaleka nepokrývá inflaci a zdražení nákladů na dopravu od jeho posledního zvýšení, my v SPD navrhujeme jeho výraznější zvýšení. A to ve třech variantách. Na 2200 korun, na 1650 korun, anebo alespoň na 1100 korun měsíčně. Tak, aby se výše tohoto příspěvku alespoň vrátila na úroveň roku 2012, kde jej tehdejší asociální vláda ODS a TOP 09 zcela nesmyslně razantně snížila. Boj za práva a důstojnou životní úroveň zdravotně postižených občanů je jednou z programových priorit SPD v oblasti sociální politiky. Naopak vláda Petra Fialy této sociálně velmi ohrožené skupině občanů nepomáhá a v letošním státním rozpočtu znatelně snížila objem finančních prostředků, které jsou určeny právě na pomoc našim zdravotně postiženým občanům. To je pro nás v SPD jednoznačně nepřijatelné. Proto jsem za SPD i hned po volbách podala i návrh, který by výrazně zvýšil příspěvky na péči zdravotně postiženým osobám závislí na pomoci jiných osob v domácí péči. Příspěvky, které zdravotně postižení dostávají, zejména ti v prvním a druhém stupni závislosti, jsou nepřijatelně nízké a nedají se za ně pořídit odpovídající pečovatelské a asistenční služby. Vládní pětikoalice ovšem odmítá náš návrh ve sněmovně už téměř jeden rok projednat a přitom svůj vlastní návrh stále nepředložila. Rovněž bych vás také ráda informovala o tom, že v nejbližších dnech za SPD podám návrh, kterým by se výrazně zvýšilo porodné pro pracující rodiče a bylo vypláceno i při narození třetího a každého dalšího dítěte. Děkuji. Děkuji. Aktuální čísla nelegální migrace okomentuje člen bezpečnostního výboru poslanec Radek Koten. Tak máme zprávy, že agresivita převaděčů nelegálních muslimských migrantů v České republice rapidně stoupá a ilegální migrace eskaluje. Ministr vnitra Rakušan ze STANu i Unie selhávají. Vlna ilegální migrace do České republiky eskaluje a situace se stává naprosto neudržitelnou. Ředitel cizinecké policie Milan Majer upozornil, že agresivita převaděčů nelegálních muslimských migrantů a při ostraze státních hranic by uvítal, že pomoc české armády, protože policistů je naprostý nedostatek. V letošním roce bylo na území zachyceno již 14 214 ilegálních migrantů a toto číslo neustále stoupá. Zatímco tedy při dosavadní největší migrační krizi v roce 2015 to bylo pouze 3000 osob. Ministr vnitra Rakušan tuto situaci absolutně nezvládá a neřeší. Ukazuje svoji neschopnost zajistit dostatečný počet policistů pro policii České republiky pro ostrahu hranic. Hnutí SPD již dlouhodobě a opakovaně v této souvislosti požaduje výrazné personální posílení policie a samozřejmě i tomu odpovídající platy. Současná migrační krize rovněž ukazuje na další fatální selhání Evropské unie a na nefunkčnost takzvaného schengenského systému i readmisních dohod o vracení ilegálních migrantů. Tak já bych tomu ještě dodal, že my prostě požadujeme, aby byla zvýšená ostraha hranic, ještě se k tomu vyjádří místopředseda Fiala a samozřejmě na vině je také štědrý systém Evropské unie vůči migrantům. To je to lákadlo, proč sem takhle masivně směřují. Takže s tím my samozřejmě absolutně nemůžeme souhlasit a je to další špatná politika Evropské unie. Já chci jenom říct, že vlastně každý týden tady říkáme, že chceme kontroly policejní složky na hranicích. Že to neznamená, že budou kontrolovat 24 hodin denně, 7 dní v týdnu.
že budou provádět namátkové kontroly. Dneska už existuje technika, kdy ta vozidla nemusíte ani kontrolovat samo se technicky kontrolují vlastně při průjezdu, při sníženou rychlostí, při průjezdu přes státní hranici. My chceme, aby existoval volný pohyb osob, služeb a kapitálu. S tím samozřejmě nechceme nic dělat, ale této situaci musíme čelit. A dnes se všichni diví, když Němci řeknou, že uvažují o zřízení kontrol na státní hranici v Německu, tak my to říkáme za hnutí SPD tady a říkáme to každý týden, že chceme, aby ty namátkové kontroly pokračovaly dál, protože jinak se z toho stane z Evropy autobus, kde si vystoupí a nastoupí, kdo chce, jak chce, budou tady páchat kriminální zločiny a bude s tím velký problém. To znamená, souhlasíme s tím, že by se namátkově měly kontrolovat hranice, souhlasíme s tím, že by měl být zachován volný pohyb osob, služeb a kapitálu a souhlasíme s tím, že by se měly na hranicích znovu objevit hlídky policie nastálo, protože bez toho to prostě do budoucna nebude možné. Když jsme, možná si pamatujete, když tam byly instalovány na nějakou krátkou dobu ty hlídky policie v době covidu, kdy se kontrolovalo, kdo přijíždí, jestli má ten covidový pas a všechno, tak ti policisté tam neměli základní prostředky pro to, aby tam mohli normálně fungovat. Museli se tam vozit tojky, WC a podobné věci a já si myslím, že v našem století už bychom jim měli zařídit normálně fungující služebnu, kde by mohli existovat a měli bychom tu hranici pod kontrolou. Děkuji. Stanovisko hnutí k novele zákona o ČT představí poslanec Jaroslav Foldyna. Ještě jednou dobrý den. Tak čeho jsme svědky? Té takzvané liberálně demokratické koalici, pane Fialy, pěti koalici, se nedaří převzít plnou kontrolu České televize, nedaří se jim provolit radní České televize ve sněmovně, tak se po liberálně demokratickou rozhodli, že to přesunou do Senátu. Tam mají přeci většinu a tam to půjde i bez toho, že by si vzájemně ukazovali volební lístky, jak kdo hlasuje. A co je cílem té novely? Tak zaprvé tu novelu jim pomohl sepisovat pan vládní zmocněnec pro dezinformace Klíma, pan vládní zmocněnec, jinými slovy cenzor, který byl ustaven, tak ten připravoval tuto novelu, když se to nedaří ve sněmovně, tak se nám to povede v Senátu, takže to chtějí převést do Senátu. A co ještě chtějí kluci a holky z té pěti koalice liberálních demokratů? Dříve to byla lidová demokracie, co nám tady vládlo, teď nám vládne liberální demokracie, tak třeba se dočkáme demokracie ještě někdy. Tak oni chtějí rozšířit počet členů z 15 na 18, to už nám také hlava nebere, nevíme, proč bychom to měli podporovat, čili je to návrh, který nikdy pro zachování demokracie a pro veřejnoprávnost České televize, pro její fungování nepodpoříme a podporovat nebudeme. Děkuji. Tak, k tomu bych chtěl dodat, že to má být v plánu ve čtvrtek na schůzi sněmovny. My samozřejmě tento zákon s tím nesouhlasíme, takže budeme vysvětlovat, proč je to špatně. Prostě politické ovládnutí České televize, které plánuje vláda Petra Fialy, ta pětikoalice, s tím nemůžeme souhlasit. Oni chtějí politicky ovládnout Českou televizi, veřejnoprávní Českou televizi. A to my odmítáme. My chceme, aby to bylo demokratické, aby to bylo skutečně pluralitní to médium, ale k těmhle těm nedemokratickým metodám vládní koalice, těm se samozřejmě musíme postavit. Děkuji a poslední téma zavádění cenzury okomentuje pan doktor Ivan David. V Evropském parlamentu proběhla rozprava o boji proti dezinformacím, velmi to připomínalo Orwellův 5 minut nenávisti, ale trvalo to 2 hodiny. Dále se v Evropském parlamentu a v Evropské komisi připravuje nařízení o politické reklamě, které má regulovat to, co politické strany smějí nebo nesmějí prezentovat a připouští se, že má dojít k drastickým protiopatřením v případě nedodržení, jako je zákaz politických stran. Zavádění cenzury v Evropském parlamentu, v Evropské komisi, má na starosti paní komisařka Jourová a celá ta záležitost
jak je vidět, tak je plodem neschopnosti evropských vlád řešit reálné problémy společnosti, a proto se chce obrnit cenzurou, tak aby oponentní názory vůbec nemohly zaznít. Je to ve skutečnosti boj proti demokratické diskusi a z toho důvodu s tím v žádném případě nemůžeme souhlasit. No, já bych tomu dodal, že hnutí SPD je zásadně proti cenzuře a my bojujeme za svobodu a demokracii. V tomto bych ještě dodal, protože ten materiál, který připravuje ministr vnitra Rakušan pro úředníky ve státní správě, kde chtějí anonymně monitorovat názory lidí pracující ve státní správě, aby následně identifikovali, tak to je opravdu děsivé totalitní manýry, co tady předvádí ministr vnitra Vít Rakušan z hnutí STAN a premiér Petr Fiala. A s nimi také nesouhlasíme, protože my bojujeme za svobodu a demokracii proti těmhletěm nedemokratickým metodám, které tady prosazuje vláda Petra Fialy. Děkuji za příspěvek. Nyní je prostor pro otázky. Prosím, čete. Petr Vařík, Česká televize, dobrý den. Já bych ještě se zeptal na aktuální schůzi sněmovny. Dnes budete projednávat ve druhém čtení opět zrušení elektronické evidence tržeb. Vypadá to na opět dlouhé jednání, tak mě by zajímalo, jak se k tomu postavíte vy jako jedno z opozičních hnutí. Vypadá to, že hnutí, ano, to bude opět prodlužovat. Že o tom tady vlastně mluvíte už od března, a zatím jste dneska začne druhé čtení vlastně. Tak jak se k tomu postavíte, jestli budete mít nějaká vystoupení, nebo jestli to necháte úplně v breži vlastně hnutí ANO versus koalice. Děkuji. Tak my máme stejný postoj, jako máme už, já nevím, 6 let, nebo jak dlouho se o elektronické evidenci tržeb mluví. Jsme zásadně proti elektronické evidenci tržeb, to znamená, že budeme, tak jak jsme to deklarovali vždycky, hlasovat pro zrušení elektronické evidence tržeb. Samozřejmě si tam řekneme svoje, proč jsme proti, protože to prostě kazí malým a středním živnostníkům jejich práci, je to další klacek pod nohy a nevydělává to ty peníze pro státní rozpočet, které by to vydělávat mělo. Podle našeho názoru je náš návrh daleko lepší, to znamená vytvoření paušální daně, protože daně se platit mají. To ne, že bychom chtěli, aby někdo neplatil daně, ale vytvoření paušální daně znamená, že to bude daleko jednodušší vybírání, administrativně jednodušší vybírání daní, protože ten malý nebo střední podnikatel si zaplatí paušální daň a nikdo nemusí kontrolovat, jestli ji zaplatil správně a podobně. A my si řekneme svoje, já si myslím podle toho, jak probíhala diskuze na klubu, že budeme mít asi tak 2, maximálně 3 krátká vystoupení, kde bychom veřejnosti sdělili to, co teď říkáme vám, že jsme proti elektronické evidenci tržeb a budeme hlasovat pro její zrušení. A také jsem slyšel na grémiu, že to bude dnešní, ale je to vyloženě podle mě v režii hnutí ANO. No, já bych tomu dodal, že tu paušální daň, to potvrdí i paní exministrině Schillerová v minulém volebním období, jak jsem za ní už před 5 lety začal chodit, protože to jsem tady prosazoval už dlouhá léta, paušální daň pro živnostníky. Tenkrát to nechtěla. Paradoxně to období covidu přispělo k tomu, že i vláda tehdejší, my jsme byli v opozici, tak si uvědomili, že je potřeba ulevit živnostníkům a malým podnikatelům. Takže tento návrh, s kterým jsem za paní Schillerovou chodil opakovaně, tak nakonec si osvojili, takže ten původní návrh SPD na paušální daň už je realizován a teď jsem rád, že se bude zvyšovat i ten obrat na ty 2 miliony korun. Samozřejmě by to chtělo ještě zjednodušit ty podmínky toho vstupu, aby tento institut mohlo využít co nejvíce lidí. To znamená, my říkáme, daně se platit mají, určitě, jenom my navrhujeme jiný model a už se nám to podařilo i prosadit, a to je ta paušální daň pro živnostníky. A mimochodem je to i německý model, kde právě malí živnostníci, třeba když jdete do stánku s občerstvením, tak vám ani nedají účtenku, protože mají paušální daň a vlastně to podnikání se zjednodušuje, zlevňuje. Tak já se ptám, zeptejme se přesně naopak, co vládní pětikoalici vadí na tomto zákonu? V čem oni mají problém? Teď ten zákon je funkční, radní České televize volí sněmovna, která má i podle volební účasti občanů nejvyšší legitimitu,
A protože koncesionářské poplatky platí v podstatě občané České republiky, kteří mají televizní přijímač, tak přeci z logiky věci vyplývá, že ta instituce nebo sněmovna, která má nejvyšší legitimitu a zastupuje tím pádem nejvíce koncesionářů, i z hlediska volební účasti, tak volí ty radní. Takže to přeci ten stávající stav má absolutní logiku. A musíme se ptát naopak, co na tom vadí vládní pětikoalici. Já vám řeknu co. Protože oni by chtěli mít všechny radní, aby byli voleni za vládní pětikoalici. A protože se jim to nedaří ovlivnit takto politicky, zcela vychýlit ten vliv na stranu vládní pětikoalice, aby jim šla Česká televize na ruku, aby se tam vysílali pokud možno ty reportéři ČT a další, aby tady honili jenom poslance SPD, ano, tak jak to dělají, jako, místo aby vysílali o organizovaném zločinu hnutí STAN, kde to naopak podle svědectví pracovníků České televize, ten Marek Wollner, co to tam má na starosti, tak ty reportáže zabrzdil, aby se neodvysílali. No tak to je přesně, co vyhovuje tý vládní pětikoalici. Takže proč se to má přesouvat na, když znova říkám, ty koncesionářské poplatky platí všichni, co mají ten přijímač. Znamená, logicky tím největším zastupitelem těch koncesionářů z logiky věci sněmovna, kde se u voleb účastní 60% občanů cirka, je volební účast. Takže to má veškerou logiku. A proč to přesouvají? Částečně to chtějí přesunout na orgán, na senát, který, jak jsme viděli u současných senátních voleb, kdy do druhého kola senátních voleb přijde třeba 9000 občanů, občané samozřejmě na to mají právo, rozhodli se volit, tak či onak, to je v pořádku, občany, my jsme na straně občanů, ale z hlediska té legitimity je jasné, že ten Senát tu legitimitu má mnohem nižší. Takže to je to, myslím, že to vysvětlení je zcela jasné z tohoto pohledu, proč my chceme tu skutečnou demokracii, aby to skutečně zastupovalo co největší množství občanů při té volbě těch radních. Myslím, že je to jasný, vysvětlil jsem to poměrně polopaticky. A co týče čtvrtka, no tak samozřejmě my s tím zákonem zásadně nesouhlasíme, protože cílem vládní pětikoalice Petra Fialy je politicky ovládnout Českou televizi. A to už jsme tady měli za minulého režimu. O tom by mohl vyprávět náš kandidát na prezidenta Jaroslav Bašta, který jako jediný byl politickým vězněm a 2,5 roku byl zavřený za názory ve vězení, že jo? A potom byl jedním z prvních signatářů Charty 77. Ten prostě přesně na tyhle ty návrhy reaguje, že se tady vrací nějaká stará léta. A já si myslím, že zrovna náš poslanec Jaroslav Bašta za SPD ví, o čem hovoří. Jako jediný poslanec má tuhletu osobní zkušenost, kdy za názory se zavíralo a takhle se různě ovlivňovalo veřejné mínění ve státní televizi. A to je cílem té pětikoalice, takže tomu my budeme právě naopak bránit, že my chceme zachovat tu pluralitu, chceme zachovat to, aby ta Česká televize pokud možno reprezentovalo maximální spektrum politických názorů podle toho rozložení ve společnosti a tak je to správně. Já to ještě doplním. Vlastně pětikoalice hlasovala ve sněmovně tajnou volbou a poté, co nebyla po několikrát schopna tajnou volbou personální, která by měla být vždy tajná, zvolit svoje radní, tak musela hlasovat aklamací, což je podle mě pro demokratickou stranu v personálních volbách jako velká ostuda jako a velký problém. Ano, je to jako v Severní Koreji, aby jsme věděli, který soudruh zradil. A tak přišli s návrhem, že prostě tu volbu přesunou do Senátu, protože tam není žádná opozice, že jo, tam jejich volba bude jasná, tajná, legitimní, demokratická a jakákoliv jiná. Ale ten původ je v tom, že ve sněmovně ani pomocí vlastních poslanců pětikoalice nebyli po několikrát tajnou volbou schopni si ty radní České televize navolit, protože s tím také spousta jejich členů, jejich poslanců nesouhlasí. Jenom doplním jednu. Úloha Senátu ze zákona je úplně jiná, je kontrolní, takže liberální demokraté opět přihýbají demokracii tam, kam ji potřebují, takže volejme po demokracii, nikoli po liberální demokracii. Tak. Děkuji, další dotaz nevidím, děkujeme za pozornost, přejeme hezký. Děkuji, hezký.